Ve středu 21. května se na Střeleckém ostrově odehrálo velice netradiční utkání. Své síly se totiž rozhodli změřit fotbalisté Dynama s hokejisty Motoru. Zatímco Dynamo do zápasu poslalo tým nad 35 let a vystačilo si se 4 střídajícími hráči, hokejisté Motoru měli připravené 2 jedenáctky a další hráče na střídání. I bez zraněného Karla Poborského začalo Dynamo velmi dobře a vidět byl především Martin Vozábal, který se 2 góly z úvodu zápasu podílel na rychlém vedení fotbalistů. To je sport asi náš, no, tak to je jasný, že jsme čekali, že budeme vést. Tak pro ně to je těžký, 100%. Po poločase vedlo Dynamo 5-1 a tým Motoru vedle 11 hráčů vyměnil i červeno-modré dresy za bílé. Obraz hry se ale nezměnil a nadále to bylo hlavně Dynamo, které diktovalo tempo hry a střílelo góly. Skóre pro hokejisty neúprosně narůstalo a při závěrečném hvizdu ukazovala světelná tabule skóre 13-1. Myslím, že my jsme na tom hůř samozřejmě, co se týče té váhy a toho běhu, takže a fotbalové šikovnosti, takže to kluci jsou ve výborné formě, tak to bylo jasný. A už těžko děláme ty zatáčky taky s těma kolenama. Souboj Dynama s Motorem tak vyzněl jednoznačně lépe pro fotbalisty.